vojenský přesun nočním městem má své kouzlo. Tak jedem. A nečekané volno. Byť tady telefon, tak bych zavolal Mileně. Marta už by taky mohla být doma, to by taky nebylo špatný. Ale to máš kalendář nebo telefonní seznam. Se vojákům vždycky hodí. Rozkaz byl jasný, ne? Průjezd kolony ve 24.00. Za tu dobu se dá stihnout šílených věcí. Půlnoční kolona v pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.